Takže v tomhle videjku spolu nahlídeme do franchise Gears of War, úplně od začátku, jak to celý vzniklo, a mrkneme na to, abyste byli zasvěcení do toho, co se děje. Nám zdá už, samozřejmě. Co se nám děje už 10 let, nebo 12. Takže jdeme na to. On planet Sera, things were not always peaceful. For year after bloody year, human settlers fought each other in the Pendulum Wars, a brutal struggle for control over a new energy source called Emulsion. After 8 decades of conflict, a coalition of ordered governments emerged triumphant. However, victory by the Khan did not bring peace, because a new threat was coming. Just 6 short weeks after the end of the Pendulum Wars, the vicious Locust Horde erupted from underground caverns, slaughtering everyone in its path. Locust troops have breached the courtyard. We're on it. What became known as Emergence Day was the start of a new conflict, one for which the human race was in no way prepared. Imagine that. Serving as a gear in the Cog Army, Sergeant Marcus Phoenix became a fixture on the front lines of the Locust War. A legend to other gears. Well, that's one thing we agree on. For 10 years, Phoenix fought in battle after battle. His stature only grew when he was imprisoned for disobeying orders after a futile attempt to save his father, Professor Adam Phoenix. I've come to get you out of here. I've got to save my research. 4 years later, a desperate Cog put Marcus back on the front lines. Welcome back to the Army, soldier. Humankind was losing ground every day. They're flanking! Only one stronghold remained, the capital city of Jacinto. Then, on a mission into the heart of Locust territory, Phoenix made a shocking discovery. The Locust Horde was actually fighting a two-front war. Exposure to the emulsion energy source had transformed ranks of the Horde into a new threat, the Lambent. These monstrosities had been attacking the Locust for years, and so it became clear. Emergence Day was not an invasion. It was the Locust's attempt to escape an even more deadly foe. They're desperate. All this time, we never realized that. Realizing humanity would never be able to defeat both the Locust and the Lambent by conventional means, I'm sorry. Phoenix proposed a radical solution. We need to sink Jacinto before the Locusts leave, not after. By sacrificing the last remaining human city, oceans would flood the underground caverns of Sera, wiping out the Locust civilization. 2 years later, human, Locust, and Lambent survivors alike battled for resources on the surface. So much for diplomacy! Marcus was sent on a new mission after a mysterious message revealed his father was alive and in desperate need of help. I need your help. Fighting across the shattered ruins of Sera, Marcus eventually reunited with Adam Phoenix. Marcus. Lambency, Adam Phoenix revealed, was caused by the emulsion energy source. It's not a fuel, Marcus. It's a living organism. And so Adam Phoenix had developed the ultimate weapon, a countermeasure that would eradicate emulsion and the Lambent threat, and in the process, end the Locust once and for all. There's too many! Hold them off! Just hold them off! In a brutal final confrontation, Marcus Phoenix fended off the vicious Locust Queen, as his father readied humanity's last chance at survival. The plan succeeded, father and son triumphant, simultaneously wiping out all emulsion, Lambent, and Locust everywhere on Sera. But this time, there was a terrible price to pay. Adam Phoenix had used emulsion on his own cells to study their devastating effects. And soon, father and son were torn apart for a second and final time. Alone and mourning, as the world celebrated the end of the Locust War, Marcus Phoenix saw little hope for the future, and nowhere left to go. But after some time, Marcus started a new life with fellow soldier Anya Stroud. Eventually, they had a son, James Dominic Phoenix, better known to his friends and squadmates as JD. As the decades passed, the coalition of ordered governments reformed itself. Human civilization began to rebuild, and the Locust War became a distant memory. Now, 25 years later, J.D. Phoenix has become a warrior in his own right and has uncovered a new threat, a mysterious race called the Swarm. J.D.,
JD doesn't know what these creatures want or where they came from, but he knows he won't be able to face them alone. Dad! Once again, war has come to Sarah. Once again, a phoenix will rise to fight it. Že, yeah! Tak tohle byla ukázka vlastně všeho, co předcházelo pátému dílu, který teďka budeme hrát. Nicméně tohle bylo jako hodně okleštěný o to, co se dělo ve čtyřce. Abyste měli úplně přehled, vy co to neznáte, ty co se znají na tohle video vůbec nekoukají, že jo, samozřejmě. Tak si mrkneme ještě přímo speciálně vyzobaný důležitý věci ze čtyřky. We used to protect Cox settlements. Now we're about to raid one. Raiding is what outsiders do. Lieutenant, you've been busy. Look, our village hasn't had power in weeks. We need this fabricator. I don't care about the goddamn fabricator. You're taking my people. What happened? The short version, the Cog is on his way. You promised me you could steal that fabricator without provoking Jin. This has nothing to do with the fabricator. Then what did you do? Jin accused us of taking her people. Yeah, whatever that means. Get the fabricator to the power station and install the inverter. You realize Jin's coming back, right? We need to leave now. Mom! Hey, listen. You need to hide, and then you need to run. Look, you know as well as I do that he can help. Our village was attacked. And my mother was taken. Taken? Dad, you should look at this. Shit. Guys? Thought you said you weren't running from the car. Yeah, that wasn't completely accurate. We need to get through that fort to the abandoned Osborne mine on the other side. Cog dumped a few thousand locust bodies in there after the war. If your swarm's related to the grubs, we'll find out there. They're taking people and using them. And what if we can't get him back? Then I guess we're all alone out here. We definitely found where they're coming from. And where those snatchers are going. My dad's alive and he's down there. No takže dobrý, takže takhle jsme si to pěkně, chceš tomu něco říct, Biggie? No, třeba... bylo to takový hodně strohý, takže... Víš co, kámo tam nedali třeba, promiň? Co? Kámo vůbec tam neřekli, že Markus měl nejlepšího kámoše doma a dom vlastně s náma prošel první tři díly plus... Byly v Judgmentech? Byly tam taky. Byl to jen nejlepší kámoš, člověk, který ho dokonce vysykal z toho, to tam možná na začátku trošku bylo vidět, že jo, z toho. Ale vůbec se nezmínilo, že prostě to byl jeho nejlepší kámoš a že umřel, takže to bylo dost zásadní. Umřel ve trojkách. To byl ten s tou ženou, jak jí držel v rukách. Bylo hodně hluboký. To bylo hodně no a k tím čtyřkám já bych akorát řekl, že oni tam vlastně k tomu příběhu akorát toho moc neřekli, takže... No, řekli to důležitý, že vlastně... No to nejdůležitější. Že ona je podezírá z toho, že unášejí lidi.
že jo, protože oni, je tam aliance, která se vlastně, nebo přeživší. Aliance, která se trhla od tý asijský pězdy. Ne, oni se trhli, ne, aliance je ona. Jakoby. Tak v obrácení? No Kok, předtím, že jo, to jsou zbytky té aliance, je ona. Mm-hmm. A to je jako, to je prostě nějaký vládní model prostě jakoby společnosti, nebo armádní model společnosti, kde oni určujou všechno, co jak bude, jsou ale v bezpečí ti lidi, co tam žijou. A vlastně JD, Skate a s Fotrem, ty prostě nehodlají žít podle pravidel, že jo, jejich. Tak se trhli a žijou si ve svých komunitách s ohrožením prostě, že nejsou tohle. A oni si myslejí vlastně, že mluví u našich lidi ty vojáky, ale celou dobu to vlastně dělají ty swarmové, že jo, který vlastně mezi tím se nějakým způsobem vyvíjeli v podzemí, že jo, a je to vlastně kombinace nějak... No a vlastně potom... Počkej, swarmové jsou vlastně kombinace locustů, a toho Lambertu, ne? A toho Lambertu. Tím, že oni to přece odpálili. A tím, že oni odpálili, jestli jste viděli v tom na konci toho prvního videjka, jak ten Adam Phoenix odpálil, že jo, tu bombu, která zničila vlastně všechny lokusty a hlavně teda spíš, protože lokusti se transformovali do toho do těch Lambertů, takže a on to na sebe zkoušel, že on vymyslel zbraň, která to všechno zničila. Lokusty, Lamberty, všechny ty hnusný vosly zlý chapadlovitý košťáloviny. Všechno. Přesně to bylo. No ale umřel i on, ale tímhletím, to taky tam neřekli, což je divný, tady tu vlastně explozí a výbuchem oni změnili povětrnostní nebo jako podnebí na té jejich planetě Sera, že jo. Takže se tam objevily obrovský tornáda, neskutečný elektrický bouře, který jsme my spolu dost taky jako nedávali. Nedávali, no, se hádali ty krále. On nebyl schopný to projít prostě, já jsem byl to, že jo, dobrej. A to si to nešlo, no. Ale jako graficky už... Ale skvěle jsme se u toho hádali, možná jednu tam střihnu. Toho to úplně nešlo. No, takže vlastně... Počkej, já bych tak ještě něco chtěl říct. No, 100%. Já bych teda chtěl trošičku zvětšit to, že vlastně v tom posledním díle čtyřkovým došlo k únosu toho Markusa a vlastně ta cesta byla hodně o tom vlastně zachránit jeho, s čímž vlastně jste se po záchraně jeho dozvěděli, že právě ta Kate už... má nějakou historii s těma rodinou. A... On vlastně tím, že byl v tom podu, že jo, unesený, tak on byl napojený na tu kolektivní vědomí. Na to vlastně. Kolektivní vědomí. Těch... A tam právě zjistil, že ona jako bude důležitější, maminka, že žije a právě ten zbytek té čtyřky byl o tom dostat se s tou Kate k jejich mámě. Což mám, vlastně jsme zachránili mámu, no. V tom videu, kde... Nebyl tam vidět ten boss, že jo, žádnej... Vlastně ona umřela, protože ona jí vlastně poprosila vlastní dceru o to, aby ji odpojila od toho, aby mohla umřít, což bylo hodně jakoby deeply a sad moment, ale bylo to hodně krutý. 100%, no. A tím vlastně skončil čtvrtý díl a my jsme čekali 2-3 roky. 3 roky? Zase, než... Jsou to 3 roky. Za tohle přesně. Protože mě osobně velmi zajímá, jak to bude pokračovat, co se týče příběhu. Potom je tam spousta nových herních mechanik, na kterých jsme zvědaví, jsou tam nový módy do multiplayeru, je tam spousta nových zbraní, je tam mod Escape. Je tam úplně jiný věci, co se týče multiplayeru, než na který jste zvyklí z předchozích dílů. Už si nekolektujete a nevybíráte si své postavy, ale řeší se tam ty módy trošičku jinak, aby se k tomu dostali i hráči, kteří začínají třeba až teď, protože z předchozích dílů tak samozřejmě ty postavy a tohle si kolektuješ. Jo, to je pravda, máš prostě quick play a quick play máš sdělený na arkád, co jsi viděl, pak je klasický, kde máš glitchery, a pak máš ranked a ten máš zase klasický Game of the Hill, Deathmatch, to je stejný, to zůstalo. Oni přidali jenom ten quick play, ten arcade, kde vlastně nemáte Gneshera a no to je jedno, to se možná nepatří, ne? No můžeme jenom říct, že ten vlastně udělaný tak, že aby noví hráči vlastně vůbec zahráli ten multiplayer, tak udělali takovýhle mod, aby to vydrželi. Protože jakoby když jste nový hráč a nemáte vlastně vůbec jako znalosti, schopnosti s hraním téhle hry a vlezete do mulťáku a jediný co se děje, že konstantně umíráte, rozcákáváte se od Gnesherů, jakoby hráčů, který vědí co dělají a jak se to hraje, tak jakoby to myslím, že se dostaví celkem brzo jako frustrace a nasrání je velký a lidi o to odcházejí. Proto přesně tenhle ten mod je dělaný pro ty nocty. Je to takový příjemný osvěžení. Já se ještě těším na to, že vlastně kampaň by měla být trošku otevřenější, mělo by to být víceméně semi... Má. Semi auto. Semi open world jakoby hra, kde
vlastně už to není čistě koridorový, protože díry byly vždycky úplně brutální koridor, že tam jako šlo o to, že jenom se dostal z místa A do místa B soutězkama nějakýma a vole, furt se schovával, střílel. Jako nic špatného, ale tohle, na tohle se já těším. Že to bude větší. Jsem na to zvědavý, tak se do toho pustíme, ne? Tak se do toho pustíme. Děkujeme všem, co se s náma podívali tady na připomenutí vlastně historie Gears of War. Schnuli jsme si teda první, druhý, třetí díl, Judgmenty, tam asi taky něco bylo. Taky asi něco možná tam. A to bylo jako prequel, to vyšlo až po vlastně té trilogii. Čtvrtý díl jsme si taky zrekapitulovali, řekli jsme něco, i myslím, že co tam řečeno nebylo. Napadá ti ještě něco, co jsme neřekli? No, napadá mě to, že ve čtyřkách se poprvé začaly používat ty velký mecharoboti, který předtím nebyly. Ty tam taky nebyly vidět, no. A ty tam v tomhle dílu by měly mít mnohem větší užití. A měl by tam být červ ve druhém dílu. Který byl ve dvojkách. Ve druhém dílu byl obří červ, kterým jsme na mé lezli, museli jste mu uřezat srdce. A prořezat se z něj ven. Ty králo, tak tady ty červy zase z ukázek, co víme, tak tam byly vidět, že tam možná budou znova. Nějaký starý postavy se objeví, ty tam moc jako nezmiňovali, Bert, tam bude Cole a možná mnoho dalších. Takže děkujem, že jste koukali s náma na tady to připomenutí toho loreu, ty franchise Gears of War. Já jsem Milos. Já jsem Biggie. Tohle je Biggie. A těšíme se u dalšího videjka, který bude už velice brzy. Čau.